OK, já tě vítám u nového videa. Dneska jsem v kasinu Grandwin, kde se podíváme na nově přidanou hru od Endorfíny, Red Cap. Tento automat má 20 výherních linií, disponuje jak wildem, tak bonusem. Wild je tu zastoupen karkulkou, která nahrazuje všechny symboly, a bonus ten nám spouští 10 volných zatočení, pokud nám padnou 3 tyto bonusové scatter symboly, košíčky plné hub. Nejlepšími symboly jsou karkulka, babička, myslivec, vlk, tyto hrozny, nebo ostružiny, jahody, písmenka a desítky. OK, já si myslím, že to na začátek stačilo, nebudu to dál zdržovat, nebudu to dál okecávat a jdeme rovnou na to. Dámy a pánové, po delší době opět automat od Endorfíny. Naposledy jsem od Endorfíny natočil, tuším, že... OK, díky kámo. Tuším, že to byl slot, hit slot 2020, ve kterém se nám teda bohužel úplně nezadařilo. Tudíž jsem se rozhodl, že zkusíme ještě nějakou jinou endorfínu, poprosím bonus. Klasika, takovej úplně, že normální začátek videjka, že jo, bonus bait. Ten musí bait, bez něho by to samozřejmě, že nešlo. Takže uvidíme. Endorfína je teda poměrně nový provider, poměrně nový vydavatel slotový her tady u nás v Česku. Musím říct, že ty jejich sloty se mi vzhledově dost líběj. Každopádně mám z nich takovej dost stejný vibe jako například z Pragmatiku. Hlavně teda tím, že mi přijde, že tady hrajete hlavně na bonus, takže vám doporučím tyto hry hrát za menší sázku a hlavně si počkat a vytrvat na ten bonus. Protože jak si určitě ukážeme, tak v té základní hře samozřejmě můžete vyhrát, to nepopírám, ale ty výhry nejsou takový, takže... Vás to tady úplně nějak extrémně nevytáhne. Museli byste fakt vyhrávat hodně často a muselo by vám to padat téměř pořád, abyste tady skončili v plusu. Takže bonus je to, co tady v dnešním videu hledáme a potřebujeme. Padá docela často, ukazuje se. Pravděpodobně teda nám každou chvíli padne. Mrk mrk, že jo? Uvidíme, dámy a pánové. Uvidíme, uvidíme. Káčka za 5 korun. Děkuji mnohokrát. Hezký tělečko, hele, koukej na to. Paráda. Mohl se nám tam teda vlk ukázat i na pátém válci, mohl nám tu linku dokončit od začátku až do konce. Měli bysme to kolik za vlčáka. 300. To bylo pěkný. Rozdíl 200, to už úplně málo není, bonus. Máme tady takovej docela dobrý soundtrack, baví mě, není to úplně otravný. Což cením, to mám rád, to tady dávám velké bezvýznamné plus. Kámo, pojď, není šance, aby to nepadlo. Pojď, prosím. Jestli to nepadne, tak prostě se mi opět potvrdí moje teorie o tom, že ne. Dva bonusové symboly na prvním a druhém válci se rovná to, že vám bonus už nedojede. Nikdy, kámo, prostě to nejde. V posledních ty vole tak 10 bonus baitů, ve kterých jsem měl ty symboly na prvním a druhém válci, to nikdy nedojelo. Takže tohle je taková mrtvá točka už. Vím prostě v tu chvíli, co to takhle padne. Škoda, škoda, škoda. Teď tam samozřejmě na tom posledním válce byl, že jo. Tak je to teda automat na motivy červené karkulky. Pokud jste slepí, tak jste si toho pravděpodobně nevšimli. Yes, dámy a pánové, je to tam. Pojď ještě jeden. Škoda, ale máme bonus. Díky bohu. Paráda. Načítání. Hezky mi tam načti ty výhry, díky moc, pořádný bikviny. Každopádně teďka máme teda 10 volných zatočení. V tomto bonusu se nám karkulka bude expandovat na celý válec, pokud by... Oh, dámy a pánové, tak tohle bude něco. Velká výhra, let's go. Hezky. Krásné. Cože? Tolik? What? Dámy a pánové? 1880 korun, no tak to si děláš srandu. Krásný, krásný screen,
úžasný, úžasný, úžasný. Přesně, tady se nám potvrdilo to, o čem jsem mluvil. Hrajeme hlavně na bonus, dámy a pánové, protože jak si můžete všimnout, tady pak umí dát neskuteční rakety a stojí za to. Tak pojď ještě něco. Free trick. Zlobil bych se. Kuda. Hele. Myslivec, lovec, jak chcete. Take this, you bad wolf, přesně tak. Pojď, kámo, neboj se toho, víš co. Další bonus, dalších 10 free spinů navíc. Nechal bych si to líbit, kdo ne. Poslední 3 spiny, dámy a pánové, takže držte palce. Karkulku. Vlčáka. Tady máme plus lovce. OK. Celková výhra 2160 korun, neuvěřitelných 216x. Tak to je raketa. OK, čekal jsem teda, že ten bonus bude stát za to, ale že bude až takhle dobrý. Tak to jsem čekal, dámy a pánové, popravdě jsem tomu vůbec nevěřil, že ani padne. Každopádně se na nás po dlouhé době usmálo štěstí. No a pěkný, pěkný, pěkný. Tak jo, dáme ještě pár spinů za 10, pak bych tam klidně pustil pár spinů za 20, ale od toho si teda nic neslibuju. Nicméně si to pak můžeme zarovnat. Třeba padne další bonus, bůh ví, že jo, i to se může stát. Ano, a kdyby nám padlo dalších 200x, tak bychom měli 4, no. To by bylo super. Ale tohle je fajn. Dámy a pánové, nahoďte tady like. Určitě si myslím, že si to... Tenhle ten automat a tahle ta víra zaslouží, takže díky moc. Pokud byste si tuhletu hru taky chtěli zahrát, tak doporučuji se mrknout na kasino Grandwin, které vám za registraci nabízí 150 free spinů, pak jsou tu různé bonusové vklady, nebo bonusy za vklad, takto, takže doporučuji se mrknout. A třeba vám taky tekla, padnou dva bonusy, kámo, co se děje, na tohle absolutně nejsem zvyklý. Let's go, tak jo. Další bonus, uvidíme, jestli bude stejně dobrý jako ten minulej, retrick. Jak si můžete všimnout, tady ty bonusy projíždějí docela často. Pojď. OK, tak tady to asi už tak... dobrý nebude. Jaj. Pojď. Hezké. Kráso, jenom za tohle 560 korun. Shit. Zajímalo by mě, jestli je možné, by vám padl fullscreen karkulek. Největší pravděpodobností asi tam nějaká malá šance bude. Každopádně to bude tak 0,0001%. Hezky. Dalších 250 Kč navrch, nebo něco takového. Máme poslední dva spiny, takže pojď nám tam dát ty karkulky, nebo retrick, a nebo taky nic. Každopádně to vůbec nevadí, hele, další 750 korun. Kdo by to nebral, kdo by si stěžoval, kámo, já rozhodně ne. 3500, dámy a pánové, nahráváme krásných 8 minut, takže já to vidím tak, že si dáme posledních pár spinů za 20 korun, zarovnáme to na ty 3000, vybereme si profit, no a myslím si, že máme krásné videjko, takže ještě jednou, nahoďte tady ten like, ať vidím, že vás to baví, že on natáče dál takovýhle videjka. A i odběr byste mohli dát samozřejmě. To jsem tak koukal do statistik, tak více než 50% lidí, co koukají na moje videa, tak nemají odběr. No, takže pokud jsi jeden z nich, určitě ho tady hoďte, volat jenom někdo další videa. A ať nepřicházíš o tyhle ty crazy výhry. Takže my máme posledních 15 spinů. Tak co, ještě třetí bonus? Jen tak jako zlehka, že jo? Hezký, jako padá to fakt pěkně. Krása. Samozřejmě, dámy a pánové, neříkám, že on to bude takhle padat taky. Takže hrajte opatrně, OK, tady nezahučíte. Musím říct, že teda teďka se nám hodně daří, že máme hodně velké štěstí v tomhle videu. Nemyslím si, že je to takhle jako... na běžný bázi tomhle automatu, takže určitě hrajte opatrně, pojď prosím tě, kam, ho tam, pojď, škoda, tyjo, mohl padnout. Definišujeme, máme posledních kolik, 3 spiny. Tak co, poslední spin, pak tam dáme ještě jeden za 15 a
to bude všechno. OK, dámy a pánové, natáčíme krásných 10 minut. Za tu dobu jsme stihli udělat 2000 profit, ukázali jsme si dva bonusy, jak tenhle ten automat funguje, jak to tady padá nebo nepadá. Samozřejmě neříkám, že je to takhle běžný, jo, že to zapnete, že vám to taky bude sypat takový rance. Každopádně stát se to může, ale nemusí. Pokud se vám tohle video líbilo, budu moc rád, pokud dáte like, nahodíte odběr, ať vám neuniknou další videa. Těším se na vás zase někdy příště, mějte se krásně a čau čau.